Pravo víš. Tak a teď pojď tu pravu, pojď tu pravu, pojď. Levu do srdíčka, no, a pojď pravu, pojď pravu, pojď. No, už jsi tam. Aha. Už je finish. Pojď ještě, no, asi tam. A oblež si to, no. Tak, tak. Oblež si to, lano, a pojď. Tak, tam.